Do Anglie 19. století přijíždí americký velvyslanec Otis se svou rodinou a kupuje Canterville sídlo i přesto, že je od toho odrazuje sám majitel. A to kvůli strašidla, které zde straší už 400 let. Americká rodina je však velmi moderní a na strašidla nevěří. Pane velvyslanče, vítám vás. Doufám, že jste měli klidnou cestu. Bohužel dnes máme skutku anglické počasí. Milorde, děkuji. Cesta byla poměrně klidná, leč dlouhá. Už se nemůžu dočkat Canterville. Pane, přeci jen. A promiňte, má choť madam Otisová. Madam? Syn Washington. Dcera Virginie. Pečno. A dvojčata. Říkáme jim prostě jen hvězdy a pruhy. Pravděpodobně podle vaší bajky. Tak nějak. Tolik zlobí, že jsou neustále tristáni a jejich záda jsou sami šrámy a modřiny. Dobrá, jste-li připraveny, vylazíme směr Canterville. Pane, opakovaně vás varuji. Živo na zdejším panství není jednoduchý. Nikdo tady nevydrží. Zdejší strašidlo děsí obyvatele už od roku 1584 a objevuje se vždy před smrtí někoho z naší rodiny. Ale to náš lékař také, milorde. Já prostě na strašidla nevěřím. Pryč od toho domu, domu, můžeš se tu zbláznit, tisíc podob obličejů bude tě strašit, tisíc zvuků kůže husí naskakuje, jedna, dva, pomoc žádná nepomůže, žádná rada převzácná. 12 hodin, půlnoc bije, řetěz řínčí stále víc. Víc však děsí hlava ducha, nese si ji v podpáží. Žíti se tu v skutku nedá, říkám vám to, jak to je. Jen ten totiž zachrání se, kdo rychleji odpluje. Tisíc podob obličejů. Jo, budete strašiti. Ale děti už dost. Milorde, opravdu se o nás nemusíte bát. Zde je můj podpis. A můžeme na prohlídku domů. No, jak myslíte? Paní Amiová? Ano, milorde? Pojďte prosím panstvu k domu. Jak si přijete, milorde? Paní Amiová, tamhle se myslím něco rozlilo. Ale ovšem, madam, na tom místě se rozlila krev. Ale to je hrozná. Nemám ráda krvavé skvrny na svém pokoji. To se musí i hned odstranit. Ale ta skvrna už je tam od roku 1575, kdy Lady Jane zavraždil její manžel. Nedá se odstranit. To je nesmysl. Pinkerton šampon vyostrová skvrn a nedostižím. Cítíš to, jistě vyčistí. A je to. Umblévám. Drahý,
Co si počneme s ženskou, která omdlévá? Strhneme jí to z platu, jako za rozbité věci. Hned přestane omdlévat. Podívejte, ta skvrna tady zase. Za to jistě může to strašidlo. Zvláštní. Zítra se na to podívám. Strašidlo, strašidlo, co má rádo povidlo, já jsem to strašidlo, co tě uhryzlo. Pojem blíž, strašné věci uvidíš. Pojem blíž, strachy celý z kamení. Strašidlo, strašidlo, co má rádo povidlo, já jsem to strašidlo, co tě uhryzlo. Teď si s ní zítra zvíš, nikde není pro tě skrýš. Teď si s ní zítra zvíš, hrůzou celý zšedivý. Strašidlo, strašidlo, co má rádo povidlo, já jsem to strašidlo, co tě uhryzlo. Koukni níž, koukni níž, vyjedl jsem celou spíš. Koukni níž, nezbyla ti ani myš. Strašidlo, strašidlo, co má rádo povidlo, já jsem to strašidlo, co tě uhryzlo. Pane, musím vás důrazně požádat, abyste si naolejoval ty své řetězy. V tom rámusu se nedá spát. K tomuto účelu nejlépe poslouží tamaného mazadlo s vycházejícím sluncem. Návod na použití máte na obale. Dobrou noc. Pořádek teď začal nový, pány jsme tu teďka my, s tím se smiš a otáhni. Jupije, jupije, to strašidlo je nemožné. Jupije, jupije, to strašidlo je... Za celou svou strašidelnou dráhu jsem nebyl takhle hrubě uražen. Kolik já jsem toho dokázal? Nebohou vévodkyni v domu jsem tehdy vyděsil, když stála před zrcadlem
ověšena krajkami a diamanty. Čtyři služky chytly hysterické křeče, když mě zahlédli, jak se šklebím mezi závěsy. Pastorovi jsem svoukl svíci, když vycházel z knihovny a od té doby musel být pod lékařským dohledem pro svou nervovou nevyrovnanost. Stará Madame de Trémouillac byla 6 týdnů upoutaná na lůžko poté, co se jednoho rána zbudila a uviděla mne, jak si sedíce v křesle čtu její deník. A co teprve Lady Stackfieldová, jenž byla nucena po celý svůj život nosit na krku černou pásku, protože jsem si dovolil šáhnout jí na krk a na bílé pokožce zanechat otisk v svých 5 prstů. O, já býval formát. Ale teď? Tak hrubě uražen? Musím něco vymyslet. Má pomsta bude sladká. Nechci tomu duchovi osobně ublížit a musím poznamenat, že vzhledem k tomu, jak dlouhý čas do mě žije, nepokládám ani trochu za zdvořilé házet po něm polštáři. Naproti tomu, odmítne-li používat mazadlo s vycházejícím sluncem, budeme muset ty řetězy odebrat. To by se tady jinak nedalo vůbec spát. Drahý, čistila jsem znovu tu skvrnu a je opět tady. A nemá jinou barvu? Sázím libru, že zítra budu mít jiný odstín. Přijímám sázku. Jak si z takových věcí můžete dělat legraci? Ale drahoušku, ty jsi pořád tak vážná. Cesta do Londýna tě jistě rozveselí. Ples v Londýně se všem líbil. Rodina se setkala po dlouhé době s lordem Canterbellem a vyprávila mu se smíchem příhody se strašidlem. Virginie, jindy tolik vážná, našla zalíbení ve vévodovi Cecilovi. Její náklonnost se ukázala být vzájemná.
Několik neděl nebylo o strašidlu slyšet. Nikdo je nezahlédl, jak se plíží po chodbách, řeky si neřinčeny. Za Virginii přijížděl každý den vévoda Cecil a užíval si společné chvíle při procházkách. Co bylo ale nejhorší, dvojčata se začíná nudit. Když Virginie viděla tu spoušť, nabídla se paní Amniové, že jí aspoň s něčím pomůže. Paní Amniová, teď na půdě žádné další lavice nejsou, ale co vy tady? Ale slečno, nikdo v tomto domě se mě neleká a nebojí. Tak s tím prosím nezačínejte. Ale já, proč tady vlastně sedíte tak smutně? Jste nemocen? Bolí vás něco? Kdybych ji měl, řekl bych, že mě bolí duše. Cítím jim prázdno. Někde tadyk. 400 let. 400 let jsem děsil, ohromoval a šokoval. Přijdete se z nového světa a staré tradice vám nic neříkají. Upřímně, nedovedu si vás představit strašlivého. Jsem třída páni, strašil jsem bez ustání. Pryč jsou ty časy, strach se nenosí. Samota má, prázdnota má, nicota má, samota má, je krutá samota, tíží páni, umřít mi něco brání. Anděle smrti, žít mě tu nutí, odvaha chybí. Oni to vidí, kdo může pomoct kletbu mou zlomit. Dejte mi ruku, já
sahám, můžete zůstat klidní, pomoci můžu já. Je mi vás tak líto, ale nebojte se, dvojčata zítra odjíždějí do Eatonu, takže budete mít klid na práci. Ale když to už není ono, mě to tady netěší. A kam byste chtěl jít? Chtěla bych konečně umřít. Četla jste někdy to staré proroctví v knihovně? O, ano, znám ji z paměti. Až hnědovláska jako květ, k modlitbám ohne hříšný red, až suchá mandloň rozkvete, zalita slzou dítěte, pak přijde doba šťastných chvil a klidný bude Canterville. Nevím ale, co to znamená. To znamená, že musíte za mne oplakat mé hříchy. A protože máte čistou duši, pomodlit se za mě. A snad se nade mnou anděl smrti slituje a vezme mne k sobě. Ale to nic není. Ale ne, slečno, to není tak jednoduché. Vezmu vás do světa, kde v temnotách uvidíte strašlivé postavy a ducha vám budou šeptat hrozné věci. Já se nebojím. Virginie! Virginie! Paní Amnela, běžte se prosím podívat, kde to dítě vězí. Slečna tady není, madam. Ach, to jsem blázen. Běžte se po ní prosím podívat podle mě. Chci s ní mluvit. Ano, madam. Virginie však nebyla k nalezení. Odpolední čaj dávno vychladl. Blížil se večer a slečna nikde. Všichni začínali mít vážné obavy. Muži se rozjeli do všech stran, aby po Virginii pátrali. Objevil se dokonce slečný ctitel, vévoda Cecil. Malý postavou, za to s velkým srdcem. Madam, nemějte obavy, já vám Virginii najdu. Bůh vás provázej, vévodo. Dobré nebe, dítě, kde jsi byla? Projezdili jsme celý kraj, pořádně si nás vyděsila. Díky bohu, že jsi tady, tolik jsem se o tebe bála. Byla jsem se strašit na tatíčku, už umřelo. Napáchalo mnoho zlého, ale doopravdy litovalo všeho, co kdy udělalo. A teď už má konečně klid. A to jsi ani trochu nebála. Ne, chtěla jsem mu pomoct, když bylo takové smutné. Tohle mi dalo za pomoc. Vy máte tak šlechetné srdce. Kentrovské proroctví se splnilo. Strašidlo našlo svůj klid a už se nikdy neukázalo. Virginie s Cecilem se vzali a prožili spolu mnoho šťastných let. Washington se stal obchodním zástupcem firmy Magic Clean pro evropský trh a tak mohl celý svět používat nedostižné cidiče a mazadla. Manželům Otisovým starý svět natolik učaroval, že už se do Ameriky nevrátili. Jezdili po Evropě a radili starým šlechtickým rodům, jak naložit se strašidly, upíry a duchy. Dvojčata, dovršením 20 let, konečně zmoudřela a celý dům se oddychl. A paní Amniová tam měla konečně klid na práci a nemusela řešit krvavé skvrny, povidla na oknech nebo rozházené bonbony. A hlavně už nemusela omdlévat. Omdlévám. Thank you.
naše peklo klid. Máš noc. Dobrá, seděl. Já jsem se zpěla.